Ahoj Veronko, ráda bych ti popřála všechno nejlepší k narozeninám a letos, jelikož spolu nejsme a neslavíme tvoje narozeniny společně, jsem si pro tebe připravila toho narozeninové video, takže pohodlně se usad, nalij si klidně skleničku vína a užij si ho. Chybíš mi, papa. Won't you ride with me, ride with me? See where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be, baby. If it's meant to be. I don't mean to be so uptight, but my heart. Ahoy! Ahoy! Bitte Peva. Dnes. I have killed. I couldn't dream you right. I ain't gonna lie, ain't gonna lie. 'Cause I'm tired of the fake love. Show me what you're made of, boy. Make me. Ahoj Verunko, bude to sice teprve rok, co se známe, ale i tak se mi to zdá jako celá věčnost, protože jsi ten nejvážnější člověk na planetě a máš dneska narozeniny. Takže všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, aby se ti splnilo všechno, co si přeješ, hlavně ta Kanada. A doufám, že neumřeš na Aljašce, aby jsme mohli podniknout nějaký společný trip. Tak všechno nejlepší! Hi honey, prajem ti všechno nejlepší k tvojí narozeninám. Doufám, že ti je v Americe dobré. A že keď prídeš na Slovensko, tak sa vidíme. A bude all of fun. Takže pozdravuj Robka, Betušu a všetkých a v septembri sa vidíme. Čaves. Dobrému všechno nejlepší k narozeninkám. Ať si budá šťastná, užívaj si krásná leto na Aljašce. Jezdi si nabrať samozřejmě. Ať máš vůbec přátel, už jsem vzájí. Dear Veronica, I just want to say to you that you're awesome and you should stay the way you are, because I know you will, because you're awesome, and that I miss you and I hope to see you soon and I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Veronica. Happy birthday to you. Happy birthday, Veronica. May you live to see many, many more. I really appreciate that I got the opportunity to meet you. Such a wonderful person, such a loving person, such a caring person. And I hope that one day we'll be able to see each other again. Me, you, Martina, Spella. The entire mafia family, mafia who? So, hope to see you again and enjoy this day to the fullest and enjoy it. So, the Blue Knots, ahoj! Takže pokus číslo dvě. To bych nebyla já, abych něco neskonila. Před chvíli už jsem ti tady přála všechno nejlepší a tak podobně. A zjistila jsem, že se u toho tak maximálně fotím. Takže, Berunko, přeji ti ještě jednou všechno nejlepší k narozeninám. Hlavně hodně zdraví, to je moc důležité. Pak ti přeju strašně moc lásky, abys konečně našla nějakou tu spřízněnou duši, se kterou prostě budeš moc prožívat úplně všechno, se kterou budeš moc poznávat svět, cestovat a budeš s ní prostě sdílet všechno. A samozřejmě štěstíčko, taky ti přeju, abys už tady potom nějak zdárně zvládla zabojovat s tou diplomkou a mohla definitivně uzavřít i tady tuhle kapitolu toho svého života a dívat se prostě skrze ty otevřené dveře dál. Moc se na tebe těším. A jsem moc ráda, když psala, že tam máte srandu a že si to jako užíváte. To jsem si moc ráda přečetla. A jsem ráda, že tam jenom nepracujete, ale že si v tom hledáte i něco pozitivního. Taky doufám, že i teda máte nějaký čas cestovat někam a poznávat
krásy Aljašky. Moc se těším na vyprávění, na fotky a prostě na všechno, až pak něco podnikneme s Helenkou. A tak no, takže se měj moc krásně a budu se těšit, až se uvidíme osobně. A zatím to ještě všechno nějak zvládni. A budu končit, protože jak vidíš, jsem v práci, takže mi za chvilku přijdou lidi na koupačku, že budu koupat. Takže měj se moc hezky, mám tě moc ráda, už se na tebe těším a pa pa pa. Mua. Veronica. Happy birthday, Veronica. 21st. Happy birthday, Veronica. From your favorite Americans. Oh, yeah.